2 lístky na finále v basketu? Jo, bude tam hrát můj táta a můžu vzít koho chci, ale koho? Ty jo, tak to teda netuším. Heartmore budou hrát v Heart Lakeu. Chtěla bych hrát Abigail Heartmoreovou. Znám všechny songy. Když do toho, Andy? Roxy? Ano, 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 100krát ano! Díky, Majku! Chyběla si mi, Steph. Ale ty mě taky, Roxy. Protože je to nejkámoš a je blázen do basketu. V restauraci jsem zpívala kamarádce k narozeninám a jeden producent mi nabídl roli Abigail Heartmoreové. Co? Tak počkat. Výzva je přijata. Řekni, nejsou to od sestry skvělé zprávy, Stefan? Připrav se na porážku. Jo, úžasný, mami. A sehnala nám volňásky na premiéru i tvým kamarádkám. Není to skvělé? Kdo by nebyl nadšený z další příležitosti vidět, jak je sestra dokonalá? Nevadí, rozdrtím ho. Král džungle může být jen jeden. Mr. President, don't you feel your golden pen, that lucky thing? We'll find it for the hope it brings. Tak teď ukaž, jak jsi skvělej. Hele, nejdeš s námi? Budu hlídat místa. O co jde? O nic, jenomže Roxy je tak skvělá, že se jí nemůžu rovnat. O čem to tu mluvíš? Jsi přece nejlepší v každém sportu. A taky skvělá kámoška. Tohle zvládne každý. Hloupost. Ty umíš druhého podpořit. Přesně. Šance, aby existovala ještě jedna Stefanie, je prostě nulová. Dobře, chápu, jsem skvělá. Věděla jsem to. Ty jsi mě naučila chválit ostatní. Furt ho plánuješ rozdrtit? Jdou na to. Hele, koukněte na mou sukni. Na módní policii teď není čas. Ne, od někud tady táhne. Aha, možná je tu nějaká západka. Stefanie, přímo tady. Další tajná chodba. Juhu! Rovnou do koše. Zkus tohle překonat, klaune. Nemůžu, nemám míč, sorry. Tady je. Horký brambor. Roxy! Steph! Jsi to ty? Co se stalo? Ty Bobby, přines vodu. Nemáte vodu? Má tu někdo vodu? Náš favorit potřebuje i hned H2O. Slečno, pomohla byste mi najít mého psa? Myslíš, že to dohodí? Nevolala jsi o pomoc? Řekli, buď sticha nebo uvidíš. Nechtěla jsem vědět, co uvidíš znamená. Mohli poslat z tvého mobilu trapnou zprávu. Aha. Hlavně, že jsi v pořádku. Tvá brož je pryč. Carter, mapa nefungovala. Rychle, za tím štěkáním. Takže vodu jo, máš sucho v krku? Bobby, jak je to s tou H2O? Tak pronto! Přízrak! Ten tunel ústí do moře. Horký brambor. Upustili tu starou brož. Dobře pro nás, jsou to fakt popletové. Přestávka skončila. Zobo, veď nás. Pojďme, lovci přízraků!